Hledáte atypický a velký byt pro bydlení nebo investici? Mám pro vás jeden o rozloze 105 metrů čtverečních u Malešického parku. Dispozice 3+KK nabízí dostatek prostoru a možnou variabilitu rozdělení pokojů. Najdete tu kuchyň s prostornou jídelnou, ložnici a obývák tak velký, že ho můžete klidně rozdělit na dva samostatné pokoje. Koupelna a toaleta jsou oddělené, což je vždycky praktické. Parkovat můžete přímo před domem. Pokud raději jezdíte MHD, autobusová zastávka je jen pár minut chůze. V okolí je spousta zeleně, park, louky a místa na sportování. Perfektní místo pro relaxaci a aktivní odpočinek. Jestli chcete vědět víc nebo si domluvit prohlídku, neváhejte mi napsat nebo zavolat.